že to se nedá. Však jedu, tak to byla hrot. Já zavolám rodiče klidně. Vy zesměšňujete zas moje rodiče, nebo co máte ne, zas proti mě? Tak dík, já zas vás. Já jsem rád. Čedu tam. Tak počkejte tu chvíli. Počkejte tu chvíli. To je takovýhle gádži, more tlustěchu, zhejbej se mrtko. Buzerant té den, tlustej. No počkej. Mrtko jedna. Chrapoun tlustej. Vjebanec. Če co mám, more mrtka tlustá, pojď ho, jdem ho zbít.